Hra Hades je pravděpodobně ta nejlepší roguelike hra aktuálně na trhu. Nejenom, že gameplay je fantastický, příběh je skvělý a zároveň grafika, oh můj bože, všechno vypadá skvěle. No a vývojáři oznámili, že bude nějaká dvojka, ale neřekli kdy. A včera večer ji prostě vydali. Bez varování, tady máte a já, dámy a pánové, já to beru všema deseti. Dneska se podíváme na hru Hades 2, co znamená, co nabízí a jestli stojí za tvůj čas a za tvé peníze. Krásný dobrý den, dámy a pánové, vítejte v podsvětí. Konceptem této hry je zabít čas. Ne zabíjet čas, ale zabít čas, což je strašně krásný přístup, protože my jdeme po titánovi času, který ublížil naší rodině. No a my teďka nejsme Zagreus, jsme Melinoe, což je víceméně další hlavní postava, která má neuvěřitelně krásný charakter a sedí do tohohle světa. A hlavně je to čarodějka. Všechno v této hře bude čarodějnické. Máme tady naš kotlík, pomocí kterého můžeme vařit nějaké speciální rituály. Máme karty, které můžeme odhalovat a máme zbraně, které jsou čarodějné, jak to jenom jde. Půjdeme se teda podívat na nějaký ten run. My teda máme teda kartičky a hlavně sbíráme několik pointů surovin. Je to prach, já to řeknu přesně, ať tady nekecám úplně blbosti, je to soul, je to ashes, je to psyche, stříbro a další materiály. V tuhle chvíli nepodstatné. Co je důležité, je tady tahle sranda, protože tady máme naše všechny zbraně. Co vývojáři řekli, je, že tahle hra Hades 2, i když je pořád v early accessu, nabízí více kontentu údajně než Hades 1 celý hotový. Takže uvidíme. My tady máme aktuální zbraň, která je moje normální hůlka, která je solidní, jak to jenom jde. Odemknul jsem tady srp a kladivo, chci říct srp a borák, pardon, které v tuhle chvíli používat ještě nebudeme, protože, jak to říct slušně, ještě si úplně 100% nejsem jistý, jakým způsobem se to hraje a nechci si tady veřejně strapňovat. Další věc, kterou tady máme, jsou sbírací nástroje. Můžeme se mrknout přímo sem. Tohle jsou teda ty naše základní zbraně, aktuálně jsou 4 a pak tady jsou gathering tools a můžeme si vybrat, co si teda vezmeme. Buď to si vezmeme Tablet of Peace, kdy budeme mít nějaký speciální modifikátory, anebo si vezmeme tady tenhle pickaxe, pomocí kterého budeme sbírat stříbro. Takže můžeme si target farmit, co budeme potřebovat, protože stříbro bude vždycky potřeba, vezmeme si tohle. Ale teď si musíme podívat na to, jak funguje kombat. Tady tenhle cápek není ta naše lepka, jak z Hades 1, ale je to cápek, který mi pomůže vysvětlit, jak funguje kombat, protože vlevo dole vidíš životy, ale také manu. Ano, mana je důležitou částí, protože v podstatě všechno, co děláme, můžeme nabít manou. Co znamená, můj základní útok je takovýhle bodák. Má to celkem velký range, obzvlášť ten třetí útok, který dokáže hitnout fakt na velkou dálku. Ale co já můžu udělat, je samozřejmě tohle normální kombo, ale ve finále můžu kliknout a držet a načaržuju si za 20 many tady tenhle plošný velký útok. To samé můžeme udělat pravým tlačítkem. Pravým tlačítkem vystřelíme jeden projektil, který nestojí žádnou manu, ale pravým tlačítkem načaržovaným utratím 10 many a můžu vystřelit tady ten velký plošný projektil. Samozřejmě všechny tyhle projektily a magii můžu využívat, respektive vylepšovat pomocí bohů, které potkáme, to uvidíme za chviličku. Pak tady máme ještě dva skilly, ale můžeme si ukázat jenom jeden, ten druhý můžeme odemknout pouze ve hraní. Máme tady kvečko, které vytvoří ensnare. Naši nepřátelé zůstanou stát na místě, nemůžou nic dělat, ale stejně jako všechny ostatní skilly můžeme zmáčknout, kvečko držet, nabít 15 many, vyflusnout to a ono to nakonec řachne do držky tomu sápkovi, který tam bude zastavený. Je to velice jednoduché, dámy a pánové, já myslím, že není na co tady dále přemýšlet a jdeme na věc. Teď se dostaneme ke skillu číslo 4, který je víceméně podle toho, kolik ubíráme many, nebo respektive utratíme many, a to je naše bohyně, není to Selene, není to Elune, je to Selena, pomocí které my získáme ten čtvrtý skill a ono mi vždycky řekne, který to může být, jo. Můžeme si dát můj hex, což je to F-ko, oživí jednoho nepřátele, který za mne bude bojovat na 12 vteřin, pak uděláme tady tenhle velký laser, anebo se healneme. Víš co? Já si dám to healováníčko, já si myslím, že to bude dobrý, já jsem to ještě neskoušel. No a přichází náš první souboj a v souboji je naprosto fenomenální. Je to všechno velmi rychlé, je to velmi, velmi krásné, mana se nám regeneruje za každou novou místnost, takže se toho nemusíme bát utrácet. No a v tuhle chvíli nezbývá nic jiného, než zabít nepřátele, funguje to velmi jednoduše. Máme vyřešeno, můžeme se tady dobít manu, ono je to celkem zbytečné a jdeme si teda vybrat jednu z cest. Teďka na začátku máme jenom jednu, půjdeme pro kosti. Kosti víte, protože žádné dobré rituály čarodějek se nedají dělat pomocí kostí. Kombat jakožto takový funguje, vlastně je tady jedno jediné pravidlo, které nás v tuhle chvíli zajímá. Když mají nepřátelé normální životy, tak mají možnost být omráčeni, já ti to ukážu. Když on teďka tady začne chargeovat a začne do mě útočit, tak já mu můžu dát jeden hit a ho to zastaví, mu to dá stagger. Takže teoreticky já jsem nesmrtelný, dokud mu budu dávat damage ve správném intervalu. Jenomže někteří nepřátelé budou mít takový žlutý var, elitní var, pomocí kterého se brání mým útokům a já je nedokážu nějakým způsobem zastavit. A nejdříve jim to musím zlomit a to z nich dělá teda mnohem nebezpečnější nepřátele, na které si musíme dát pozor. Nicméně tady tohle jsou plná vajca, které jim rozsekáme, jim tady rozšlapeme jim formičky na pískovišti, pozbíráme 50, máme tady stříbro, natěžíme jeden, natěžíme dvě, natěžíme tři a jdeme na věc. Máme si samozřejmě možnost na výběr, buď to penízky, anebo si dáme paní ledovou, upřímně řečeno.
ledové spely v jakékoliv hře je jedna z těch nejlepších defenzivních vrstev. Takže naši nepřátelé jsou velmi krásně vytvoření. Je to všechno kreativní, krásné a zábavné. Potkáme tady spoustu velice unikátních nepřátel, které musím říct, že jsem snad ještě neviděl v žádné hře a extrémně se mi to líbí. Takže budeme používat naše skilly, máme dost many, nemusíme se toho bát. Pokud použijeme ještě 50 many, dokážeme použít teda ten náš ultimátní skill. Vzhledem k tomu, že máme dost životu, tak to nepůjde nebo nebude potřeba. A co my můžeme udělat? Zastavit tady tenhle plošný AoE damage, načaržovat, oni v tom stojí, nedostanou se nikam. Dostanu akorát čočku. Teď jsem dostal já čočku, protože jsem se nekoukal na správnou stranu. Je to těžké komentovat. Omlouvám se, dámy a pánové, pokud ten gameplay nebude úplně hvězdičkový. Máme tady jednu kytičku, pomocí kterých můžeme poté dělat nějaké ty rituály v našem kotlíku. A teď si pokecáme s nějakým bohem. I accept this message. Demeter. Paní Demeterová nám nabízí magii ledu, který máme tady samozřejmě na základní útok, na ten náš speciální útok a pak tady máme na sprintování. Což znamená, můj sprint vytvoří cyklon, který zůstane kolem mě na 8, respektive na nějakých pár vteřin a bude dávat 8 damage každých 25. Otázka zní, jestli tohle se nám hodí, i když je to epic upgrade. Seriózně, je to dobré, ale problém je v tom, že my nehrajeme moc na blízko. Kdybychom měli třeba ten srp a ten bodák, tak by to dávalo mnohem větší smysl. Co já teďka teda udělám, je, že půjdeme na speciální damage, který respektive na té půjdeme na. Asi půjdeme na ten speciální damage, ano. Ono to dává teda, náš útok se teda změnil, což znamená, že už to neděláme takovou kuličku normální, ale bude to mrazivá kulička, koukej na ní, která pleskne a všechny zmrazí. A mrazení je skvělý. Takže teď si můžeme vybrat, jestli chceme modrý Psyche nebo Soul Ash. Já myslím, že si dáme, budeme si vylepšovat samotnou Melinoe, takže půjdeme po těchhle zelených srandách a jdeme do boje. A to je ten cápek, jestli já ti to ukážu. Když do něho teďka hituju, tak ho to vůbec nezajímá. On prostě pokračuje dál, nedostává žádný stagger, takže nejdříve musíme sundat tady tuhle věc. My máme mrazivé útoky, takže má na sobě debuff a nemůže dělat nic. Teďka uděláme to samého kamarádovi, aby jsme je do oba dva mohli krásně stunlocknout. Patrně, je sice zmražený, ale ještě pořád funguje. A teďka už ho můžeme krásně, pomalu bodat, mlátit, ťukat, je to úplně jedno. A přijde samozřejmě další vlna. Tady uděláme plošný zmražovaníčko a pošleme jeden a pošleme i druhý, protože sakra práce, proč ne? Vypleskáme nevypleskané a pokračujeme dál, vyřešeno a máme nějaké bodíky pro nás. Musíme se vždycky dívat, jestli tady není něco zajímavého. Není. Nějaký ten lore. No a teďka tady máme dva bohy, buď to bude nebudu říkat jména, já řeknu určitě špatně. Buď to vodního boha nebo boha srdíček. Dáme si vodního boha, nebo ne, víte co, dáme si srdíčka, to by mohlo být celkem sranda, protože ten vodní bůh je. On to není Poseidon, on to není Nautilus, já nevím, kdo by to ještě mohl být. Tohle je velice otravný způsob nepřátel, kteří křičí, když za tebe jdou. A největší problém je v tom, že se nezastaví, když mají tady tuhle věc, takže já ji můžu takhle zmrazit a použít tenhle věc. Já jsem chtěl ukázat to kombo a místo toho jsem si dal hodně hitů. Doufám, že to oceníte. Nicméně kvůli tomu jsem si vzal i tady tenhle speciální skill, který mě bude healovat, protože můj Titondo. Tak pojďte. Výborně a výborně. Všichni nepřátelé, proti kterým budeme stát, mají víceméně nějaký counter, samozřejmě. A tím největším counterem je dadím do držky, samozřejmě, ale ve stejnou chvíli je to i o tom, že my musíme tak trošku jako uvažovat, co si můžeme dovolit, na některé musíme z blízky, na některé musíme z dálky, v podstatě je to velmi, velmi simple. Tak, vyřešíme a celkově Hades, kurde, Ježíši Kriste, ono to je fajn, neskutečný. Tak, jak se jmenuje tenhle bůh, ještě si je nepamatuju. Je to Afrodita, ok. Afrodita, která mě bude stát monetizaci na tomhle videu. Děkujeme, Afrodito. A co tady máme nyní k dispozici? Můžeme si vybrat, že moje útoky budou dávat damage nepřátelům, kteří jsou blízko. Nebo Shameless Attitude, pokud mám aspoň 80% životu, dávám větší damage. A nebo kdykoliv použiju 30% many, vytvořím Heart Drop, který vytvoří explozi okolo mě. Dáme si vylepšení těch mých základních útoků, protože celkem to hezky budeme teda skalovat. No a teďka máme možnost potkat Charona nebo pana vodního boha, který bude ale těžký. Pojďme, chci tady něco spicy. To bude teďka, co potřebujeme. Ano, tohle není nepříjemný boss, to je k ničemu boss fight, do prčic. Ale když si dáme pozor na tyhle šipky, tak je většinou v pohodě. Nejdřív ho zmrazíme, vypleskáme pozor na ten kořen. Nejdřív bychom se měli soustředit na ten kořen, my dáváme velký damage, pozor, zase tyhle šipečky. Tak hezky, je to strašně těsně. Tohle cápka, který tady přijde, bych hrozně rád, přesně, zmrazil a dostal jsem damage, to nevadí. Tohle dává root, na to nesmíme stát, když na to budu stát, tak budu dostávat akorát tak strašnou čočku. Nicméně vzhledem k tomu, že jdu přesně tímhle směrem, tak nevím, co čekám, vole. Načaržujeme ještě jednou. Výborně, zmražený, dostal čočku, ten pařád tady prostě jen tak sedí, dobré, bacha. Klídek, brácho. Tak, a co my můžeme udělat, je použít manu. A díky tomu, co jsem to vůbec nevyužil, můžeme použít teda healování pomocí měsíčních vod a použili jsme teda dva, respektive jeden z našich dvou chargí. Teďka už tohle cápka jenom doděláme, je breaknutý a jak jsem vysvětloval na začátku, teď už je to jenom klikací festival, kdy doklikáme a náš nepřítel je red. Pan Poseidon, není to Poseidon, jak on se jmenuje? Je to Poseidon, tak to říkám dobře, tak se úplně vajco?
Já jsem to úplně nechtěl říkat, protože jsem se bál, že to řeknu blbě. Tak, co uděláme dál? Sprintování upgrade, nebo si dáme double up, co znamená, když budeme mít minor fine resources jako soul ash nebo ten psyche, dostaneme, OK, zdvojnásobení, to je dobrý. A potom, když dostaneme do lokace prime, je takhle, že, se budeme stát mále. Pojďme si dát tohle, tohle jumpování, mohlo by to být celkem fajn. Myslím, že by to mohlo být fajn, vidíme, to bude ještě otestování. Tak, naši nepřátelé, využívání terénu, nejenom že vypadá cool, ale zároveň je hrozně dobrý, zmrazíme, nemusíme používat manu, zmrazíme, vypleskáme, máme celkem solidní left click damage, tohle cápka teda pošleme domů a připravíme se na ty další, kde se nám spolne hromada, tady vyčarujeme ten speciální útok, který teda nejenom že je zmrazí, ale zároveň exploduje, což jim teda určitě neudělá radost, pošleme tady normální útok, nestih sem, tohle týka taky zmrazíme, zlomíme, stiháme, co ty tady mácháš, vole? Tak, uskočíme a hotovo, žádná náhruza, vůbec jsme nepoužívali žádnou manu, ale to nám vůbec nevadí, nepřátelé jsou dead a my jsme získali nějaké materiály. Tak, co tady máme dál? Máme tady, pojďme sem, tohle je lepší. Myslím, že to se vám bude velice líbit, protože, jak to říci, teďka ti z vás, kteří mají strach z pavouků, se nemusí podívat mimo monitor, protože to je ona, Ježíši Kriste, chápeš to? Ona se jmenuje Arachný a ona mi plete oblečení pod... Já nemám na pavouky. Kdyby všichni pavouci umřeli, tak nejspíš se skolabuje ekosystém, ale brácho, teda vůbec mi to nevadilo. Arachný nám chce udělat outfit. A nejenom, že nám to dá 50 armoru, co jsou takové životy, které se nejde doplnit. Zároveň to má ještě sekundární efekt a má to ještě terciární efekt, že nám se změní ten vzhled. To znamená zelený, červený, anebo nějaký stříbrný modrý dres, který bude něco jiného. Což znamená, že my můžeme dostat velký armor a budeme se healovat, nebo menší armor, ale máme fakt velký damage, a nebo poměrně solidní armor, který mi dá 5 peněz po každé, když odejdu z nějaké lokace. To znamená, dáme si tohle, ať máme pořádný damage, to je perfektní. A děje se na to, jsem červená, fenomenální. Tak z tohohle někdy vylezou nepřátelé, někdy z toho nevyleze vůbec nic, uvidíme, co nám z toho vyleze teďka. Nicméně, paní Arachný, já jsem strašně rád, jak je taková malinkatá. Máme tady pomgranát a máme tady Witch Brew, který nám zvýší počet many. Že bychom to hráli na tu manu? Máme tady nově možnost podívat se na to, jak to vlastně vypadá v našem inventáři, co tady máme. Máme tyhle ataky a special, že bychom to hráli na ten special. Pojďme si pro manu, pojďme si pro více many a budeme taková více čarodějka. Což teda jako velice oceňuju, že je možnost, že to tady můžeme takhle hrát, protože můj Titondo, to je fenomenální. Veškeré ty casty jsou totiž strašně zábavné a je to takové explozivní, takže velice si to užívám. Hodíme tady tenhle plošný AOE damage, dáme jeden mrazík, ať se nám tady ten cápek neroztočí na moji hlavu, to mi vydalo neudělalo, a vypleskáme, kdo nebyl vypleskán. Vyřešeno. Dobrý den a nashledanou. Výborně, máme aktuálně 70 many, vypijeme to, bum, 100 many. Tak, srdce kentaura anebo kladívko, srdce kentaura nám zvyšuje maximální počet životů, anebo si dáme to kladívko, které nám vylepšuje, já myslím, že to je ta cesta, budeme silnější a lepší. Dokud máme ten armor na sobě, tak dáváme větší damage, takže to je ono, měli bychom ty casty používat, co nejvíc to půjde. Tady je ten cápek, který zase vysílá ty blbosti na zemi, vole, na to si musíme dát extra bacha, protože vole, zase si nedám pozor a už je to v čudu. Takže vyčaržujeme jeden, druhý, ať máme na sebe ten armor. Perfektní, cápek je dead, ještě tady má kámoše, toho taky zmrazím pro jistotu, aby nám nečaroval tyhle chodítka na zemi. Doufám, že potkáme toho jednoho, já nevím, jak se jmenoval, potkal jsem ho tady jenom jednou, ale byl to takový obstrukník, který vyčarovával v podstatě mlhu, která byla ale jako velice, velice aktivní, no však uvidíte sami. Tak, máme vyřešeno, kladívko je naše, můžeme si ukovat nějaké to vylepšení a teďka moje útoky hitnou dvakrát. Ježíš, kamo, ty komba, které se v tomhle půjdou dělat, nejsme nejherem do útoku. Tvoje speciálka vystřelí dva projektily, které hledají nepřátele, to je velmi dobrý, a tvůj dash strike mě nezajímá. Pojďme dělat tohle, to znamená, že teďka, když načaržuju tohle, tak vyletí jenom tohle. Kde je můj projektil? Možná tady není žádný nepřítel, kterého bychom mohli najít. Tak, vezmeme si tohle, to jsou dárečky, nebo respektive vědí, že to byly dárečky, uvidíme, co je to tady. Budeme vypleskat kohokoliv, kdo ty dárečky chtěl koupit a darovat nějakým svým blízkým. Teď jsou moje, takhle chodím nakupovat i o Vánocích. Nemusíš nakupovat, když to stačí vzít lidem, kteří už to na tebe vybrali, že jo? Tak, uděláme, hitlej to blbě, to jsem nechtěl. Nevadí, máme ještě 10 armoru, takhle bych si to představoval až do konce hry, že nebudeme dostávat žádný damage. Perfektní, ať si tady tenhle skádletový dres můžeme nechat na sobě, uděláme tady velký charge, bacha. Ať je to všechno zmrazí, ono to dole ještě exploduje. Tak, výborně. A kde jsou ty projektily? Můj kas. Hej, tak ale vole, já jsem byl skemnut. Počkej. Your special. Press special. Jo takhle. Tohle ne, že to mám načaržovat. Aha, to se nepočítá. Dobré. Ok, no tak to je trošku škoda, ale nevadí. Brečet budu až po videu. Dáme si kentovzí srdíčko. No a za chviličku nás čeká první boss fight.
OK, máme tady chviličku odpočinku. Tady většinou bývá stříbro, ale teďka tady nemáme. Max Life se nám zvedl ideální a čeká nás boss fight. S kým jiným než s naší vlastní mentorkou? Je to ona, která více mi říká, jestli chceš jít dál, musíš být připravená. A my samozřejmě teda musíme vypleskat a dokázat, že to teda bude. Není to nic hrozného, má jenom pár skillů, které se opakují. Musíme si dát akorát pozor, aby jsme se nedokázali chytit. V momentě, kdy se roztrojí, musíme si dát velký pozor, protože ty její AOE jsou extrémně nepříjemné a velmi těžké jim dožnout. Samozřejmě budeme teda zmražovat, co to jenom jde. Teď jsem do toho, viděli jste, jak jsem do toho skočil? To bylo velice neprofesionální. Tyhle skilly, které dávají, oni mají velmi malý hitbox a dá se jim celkem snadno uskočit, člověk si musí dát jenom pozor. Roztrojení, musíme zase najít tu, která je správná. Tak, opatrně. Jsem byl o milimetr příliš daleko, tady máš, zmrazíme. Bude ještě jeden útok, uskočíme. Ideální. Tak, ale ty tyhle plamínky, to jsem nepotřeboval, to není ona. Hej, ale tak, teď jsem to prošel, vole, jak bych to tu vlastnil. Tak, teď jsem dostal ale velký damage, nevadí. Ještě to nemám úplně v ruce, jo? Bude to požadovat spoustu hodin. Tak, a máme tady druhou fázi, kdy jsme ubrali první třetinku životu, spawne se spousta nepřátel, háže se na zem AOE, není to nic hrozného, musíme jenom využívat našeho dash strikeu tady, to je víceméně taky tutoriál skrytý, abychom byli schopni se pohybovat a uhýbat. Škoda, že jsem zničil tolik stromů, oni jsou celkem efektivní na zničení jejich životů. Načaržujeme tohle, ještě jednou. Ne, to je špatný spell. Já si myslím, že bude čaržovat ty bodáky. Ještě jednou ji zmrazíme a jedeme dál. Tak, opatrně. Ještě jednou, a ještě jednou, nebude? Tak, zatím dobrý, mám se příjemně. Zmrazíme ji, ať má ten debuff. Máme možnost healnout se za chviličku, takže to nebude problém. Vystřelíme tohle, uvidíme, která je ta pravá. Myslím, že tahle to byla, ne? Ano, tahle to je, jenom vždycky jedna z nich. Pozor. Tomuhle dešneme. Výborně, a můžu se healnout, což je to, co udělám. Pokračujeme dál, tahle taky není za správná. A kuličky, vole! Miliarda kuliček, proletí to skrz ten terén? Perfekt. Pozor, nechceme. A už máme jenom poslední třetinku životu. Dámy a pánové, zatím to jde dobře. Škoda, že jsem se nechal tak 15krát úplně zbytečně hitnout, ale to nevadí. A máme tady další fázi. Teďka to musíme Tak si aspoň ukážeme, co se stane. Jsem ovce. Na jak dlouho? Na dlouho. Je to blbej debuff. Aktuálně to mě to trestá za to, že jsem Yoda, nestihl se můžu hnout, ale naštěstí dá se to přežít. Takže jsme naživu, ale hanba, kterou tady máme, nesmije se z nás ani za 15 poražených dalších bosů. Vyřešíme tady tyhle paní a můžeme používat i naše šipečky ve finále, které jsou naváděné. Proč ne, dávaj. Tuž tak, jsem chtěl použít šipečky. Výborně, máme hotovo. Dobrý den, já tady načaržu, nemám manu, nenačaržu vůbec nic, ale to nevadí. Budeme točit normálně. Opatrně, je velmi důležité uhýbat těmi útokům. Bo těsně, jsem si nebyl jistý na chviličku. Tak, zmražená, výborně, tohle není ona, tohle taky není ona, ale tak, co to bylo? Co to bylo za zrádník? Tak, a už se blížíme ke konci, dámy a pánové, poslední série útoků, které dávají útok jenom ve velkém okruhu, je důležité, ať nestojí u zdi. Když bude stát u zdi, tak dostaneš čočku ty, ne ona. Která je ta pravá? Bude asi ta vzadu? Jo, ale výborně, pozor, ať nestojí uzí. Jestli když ona takhle stojí uzí, tak seš včudu, vole. No tak to je úplně trapný. Protože ono to dává jenom půl kruh a ty se tomu můžeš velmi hezky bránit. Ale ne když stojí uzí, no. Se nám moc nepovedlo. Já ji tady budu mrazit. Opatrně, nedělal jsem se, která to je. Je to tahle? To bylo velmi příjemný. Je to ona. Jdeme. Poslední hity a je dole. Moje paní učitelka se vrátí do kloboučku a dostaneme odměnu. Krásně jsi to zvládla, no ale jako neložila jsi mi, já tady jsem se trošku u toho upotil. Výborně, máme tady tuhle věc, já si přesně nejsem jistý, co to je. Je to Cinder, okay. A můžeme jít teda hlouběji, samozřejmě jdeme čím dál, tím dál. A teď se dostáváme do fáze, která je těžká. Ale to jsme nic nemohli čekat. Mohl jsem se healnout ještě během toho fightu jednou, že jo? Nebo ne? Myslím, že jsem nemělo zmany. Nicméně máme tady pitíčko, které by mi mělo regenerovat i tady tyhle věci. A hele, koho tady máme? To je náš pan komentátor, nebo ne? Není. Já strašně miluju ty postavy, které tady jsou. Oni jsou mají krásný charakter. Kdo to mohl být? Já nevím, kdo to byl. Nemám nejmenší tušení. Tak jo, jdeme hlouběji. No a teďka nás čeká cesta přes. Já nevím, jestli jsou lázně, nebo. V každém případě to není dobré. A doufám, že tady nepotkám tu fuchtli, kterou jsem potkal minule. Výborně, no Eris, tentokrát tady není. OK, jdeme hlouběji. Tentokrát budeme získávat více many. No a nepřátelé v tomhle levelu jsou výrazně horší. Když říkám výrazně, tak myslím výrazně. Tady už jako opravdu to čekne tvůj damage, jestli to dáváš dobře. Tady tohle jsou v podstatě ti nejneškodnější nepřátelé a dívej se na to, kolik vydrží. Takže musíme se velmi soustředit na to, jak abychom měli nějaké kombo, jak je můžeme eliminovat snadno. Protože jakmile přijdou ti tlusťoši,
Tyhle nejsou hrozní, ale taky děsí, kolik to má životu, vole. A nejenom, že střílí naváděné projektily a ještě explodují po smrti. No, katastrofa. Na tohle bacha, tohle taky bouchne, ale nejenom, že to bouchne, ono to bude bouchat kontinuálně, dívej na to. A bude to syčet. Takže dobré, ale vole, extrémní pozor. Výborně, máme vyřešeno. Další mana, perfektní, budeme teda očividně hrát na Kástra a můžeme si teda vybrat buď to penízky, nebo to hypermango, anebo si dáme další led. A nebo bychom si tady mohli co tohle, to můžeme rozbít, ano. Tady máme kitku, než se rozhodnu, jak půjdeme dál. Já myslím, že si vezmeme led, já si myslím, že si vezmeme, to bude lepší. A nebo vezmeme si led, to bude lepší. No a teďka, dívej se na tu arenu, co to tady je, vole, jestli člověk nemůže pohybovat. Nicméně, my máme spoustu věcí, kterýma tohle můžeme mitigovat, a to jsou ty rootovací spely. Ještě tady nejsou ti krabové, kteří blokují ten damage. Kteří se můžou jako tak schovat, skvělý. Když se tady prostě vykásím 15 střel a uvidíme, co se stane. Bude to řešit takzvaný budoucí sterak. Mýtická bytost, která dokáže vyřešit všechny problémy, očividně, nebo takhle k ní aspoň zatím přistupuju. Uděláme tady další AOV, kdyby někdo chtěl následovat, nechce, výborně, máme to teda kryté. A tady můžeme, a je zase 15 je. Tak, zmrazíme, naschledanou, já si tady vytěžím, protože proč ne, možná tady umřu, tak ať mám ty materiály do dalšího ranu. Tak, super. A když použijeme teda ještě tu manu jednou, tak se můžeme healnout. Díky bohu za ten speciální skill. Těžký to je. Je to tak podle mě správně těžké. Není to jako nic super nefér, ale teda jako, když přijdeš těm novým nepřátelům, tak dělají většinou takové unikátní věci, že ty fakt jako nevíš, co tě může čekat. Tak, tvoje casty dávají damage v area a dávají freeze. Nebo, pokud se nebudeš pohybovat, budeš se healovat. To je hodně ústý. To je ale extrémně dobrý pobrat, začnu. Víš co, to je to, co pěkneme. Protože děje se na to, já se nebudu hýbat, to je úplně výborný. Ok, a budeme se teda sbírat tady tyhle pointíky. To znamená, co my teďka můžeme udělat, máme několik skillů, které dokážou eliminovat naše nepřátelé z dálky. A navíc já dokážu zmrazit naše nepřátelé tak, že budou stát na místě. Takže tohle budeme kombit s tím, že se nemusím hýbat, nebo bych neměl se hýbat. A uděláme teda tohle, že vykástíme jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Dojuju, nevytvářím, zůstanu se stát na, tak nebudu se hýbat na vteřinu, a moje mana výborně. Doděláme zbytek, kde jste kdo? Tady tihle malí šotci, můžeme použít, ale co to je, nějaká pastička, jsem si nevšim. Novinka, můžeme využívat v podstatě všechny naše spely, které máme, jsou celkem silné a dálka je to, jak musíme k tomu přistupovat. Ale opatrně, ať tady nedostanu nějaký hitíček. Tak. A tady dělali se, já to vyřeším všechno tady jedním skillem. Perfektní. Fenomenální. Vůbec bych už se nebál, jako nevadilo mi, kdybych už odešel z téhle hrozné místnosti plné projektilů. Bacha! Jsem do toho ale... Jsem to úplně pronásledoval, až jsem do toho vešel. My se tady spawnují furt nový. A dost, to chce nějaký led. Já jsem dostal tolik damage, co jsem neměl dostat. A jenom proto, že jsem chtěl, aby to vypadalo cool. To je můj problém. Mě by zajímalo, jestli tohle máte taky ve hrách. Třeba Sekiro byl perfektní příklad. Já jsem mnohem radši dostal hit, než aby jsem neudělal to kombo, díky kterému ten kombat vypadal cool. A to sami se mi děje u každé hry. Tak, nemáme manu. Počkej, zkusíme, jestli teda všechno funguje. Zůstaneme stát na jednu vteřinu. Výborně. A navíc se můžeme healnout. Koukej na to. Už jsem tady 49 minut v téhle místnosti a furt chodí noví nepřátelé. Začínám si uvažovat, jestli tady není nějaký spawner, který jsem měl zničit. Připadám si naivně a hloupě. Doufám, že už tohle jsou fakt poslední, protože víc toho nedám a sejmu to nějakým velkým skillem, ať ví, co si o něm myslím. Poslední cápek, nevěřím. A je to tak. Za 10, no nevím, jestli to stálo za 10, toho psychologa za tady tuhle psychickou imutu asi nezaplatí, ale dobře, pojďme se podívat za Charonem, uvidíme, co nám dá, nějaké srandičky, peněz bychom měli mít celkem dost, máme 281, to vůbec není dost, ale máme tady jednoho boha a máme tady dáreček a jeden dílek, víš co, to by nám teoreticky mělo být všechno, to znamená, vezmeme si Afroditu, dobrý den, jak to jde holka, všechno v cajku? A Poseidon přichází, počkej, co, úplně děkuji Afrodito, ahoj, tak jo. Moment, tady jsou duo skilly, co to kurňa je? Dostaneš menší damage z nepřátel poblíž, ale Wounds of Aphrodite treats as all... Takže ve spojení vody a lásky budu prostě dostávat menší damage. Ježiš, tak to je strašně cool. Tak to je super. Ok, koupíme si tohle a koupíme si i tady tuhle legrácku. Máme Ice Flourish level 1. Charone, ne, pokecáme s tebou, ale naprosto upřímně, ty keci s tebou nejsou vždycky úplně jako... No. To je, vole, to je pak těžký s tímhle cápkem. Tak jo, dáme si velký level, dáme si velký nepřítel, já to cítím.
A je to boss fight, proti kterému jsem ještě nebojoval. Tak tady chcípnu jak nikdy ještě. Ok, musíme to velmi chytřit. Jsem čarodějka, takže co se to děje? Teda promiň, možná nevím, co to bylo za zvuk, za výjek, tady nějaké dítko proběhlo z dálky. Okidoki, tohle bude velice, velice příjemné. Použijeme naši ledovou magii. Naštěstí dostáváme o 15% méně damage, což se zdá, že je hodně, ale není to zas tak moc. Co to, ej? Ej! Počkej, já vyřeším tohle homíka nejdříve. Uhneme tady tomu naprostému apokalyptickému útoku. Vysolíme, co se dá vysolit. Healnu se. A budeme doufat v to nejlepší. Tak to většinou ta spukne 15 projektilů, co? No, takže jo, vole. Okay, kde? Tam nebyl. Jo, 1, 2, 3, 4 a teď se nebudu hýbat. Je se na to, jak se mi regeneruje ta mana. Jak když máš telefon do nabíječky. Ty prďo, neskutečný. Tak, kde ten zápek? Zmizel. Tyhle útoky na dálku jsou super efektivní. Já jsem hrozně rád, že jsem si nevzal ten serp a to kladívko, protože co si budeme nalhávat proti novým nepřátelům, by to bylo trošku náročnější. Nicméně teď už je breaknutý a teďka s ním tady vymlátím nejbližší topení, jak na xylofon. Trrr, hotovo. Huch, ty vole. Vůbec by nevadili zase dva další bohové. Tak, máme tady Heartbreaker. Kdykoliv použiju 30 many, vytvořím ten Heartdrop, a nebo když dostanu se. Ne, dáme si ten Heartdrop, uvidíme, co to bude. Když použijeme teda 30 many, já to zkusím, uvidíme, co to dělá. 1, 2, 3 a to je ono. Ono teda řachne. Dáme si teda Soul Ash, nebo respektive Ash jenom. A jdeme dál. No dámy a pánové, ajajajajaj. Tohle je Hades. Co vám vysvětlovat? Je to prostě dobrý. Myslím si, že tady nepotřebuješ být nějaký super internetový guru her a znalec herního průmyslu, abys věděl, že tohle je prostě dobrá hra, ve které toho je hromada. Je to vytvořeno s láskou. A já jsem se trošku původně bál, vzhledem k tomu, jakým velkým populárním hitem se staly vampire-like hry. A trošku jsem se bál, že si tohle, z tohohle Hades vezme něco, co by si brát neměli a půjde to de facto blbým směrem, ale musím říct, ne, je to dobrý, je to skvělý a ty komba, které se tady dělají dělat pomocí nových bohů, pomocí kombinací různých bohů, neskutečný, mám z toho strašnou radost a jsem velice rád, že studio, za tohle nejsem rád, že jsem dostal damage, ale jsem velice rád, že studio Supergiant Games vytvořili takovýhle titul a už ten Early Access jako nepřipadá mi jako Early Access, připadá mi to jako plný release. Samozřejmě čeká nás hromada nových věcí, takže investovat svůj čas do téhle hry je dle mého naprosto ideální. No a dámy a pánové, teď už nám nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Díky moc krát, jsem rád, že jste na tohle video koukli. Já doufám, že jsem vám pomohl zjistit, jestli tahle hra stojí za váš čas a za vaše peníze. Mějte se krásně a při vašem dalším runu hodně štěstí.